Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme už šestý díl ze série Metra ve městě Skokov. No a ještě předtím, než začneme s nějakou výstavbou, kterou děláme nějaké resty ze sobotního videa, jelikož Čtyřka tam nějaké věci tady úplně nedodělal v tom Skokově, tak dneska si je teda doděláme, nebo aspoň jakoby teďka takhle na začátku. Jako například byla tady ta chybící kolejová spojka. Vím, že nemůžete se dostat jakoby až z tamhleté koleje na tu lokálkovou, no prostě na tu kolej, která pak vede do nejhezčího města v Traincraftu, ale tak to už je takovej jenom menší detailík a hlavně na tu trať samozřejmě budou jezdit vlaky primárně z tohohle toho prvního nástupiště. No a teď, když se přesuneme na druhou stranu, tak tady bych teda taky udělal nějaké změny. No a bude tady teda hodně kolejí, protože tady si to uděláme tak, že tady v podstatě tyto dvě koleje, které normálně by šly takhle ještě o dvě koleje více doprava až do této úrovně a pak zase doleva, tak tyto dvě koleje budou moct být dorovna teďka díky nějakým dalším věcem, které jsme tady dodělali. Každopádně teda teďkon si tady dodělám tyhle ty věci a pak si to ukážeme, jak to bude vypadat se všema spojkama a tak podobně. Troufnu si říct, že to tady hnedka vypadá lépe. Ještě jsem tady teda trošku přesunul, nebo respektive posunul o pár bloků, asi o tři tady všechny tady ty vexle, ale myslím si, že takhle je to teda už ve finální podobě, nebo aspoň tady ta trať na Veronu. Je tady 70, takže můžete hezky 70 dorovna. No a no, to je asi tak všecko, co bych tady k tomu řekl, no. Ale tak tady ta vsuvka byla docela krátká, ale aspoň vidíte, jak to tady celé vypadá ponovu, což je podle mě pro vás docela dobrá informace. V minulém díle jsme si stavili tady tu krásnou zastávku, no a takhle na začátku videa si ji můžeme pojmenovat, no a vybral jsem komentář s názvem Třískov. Proč jsem to vybral tak logicky, protože se mi to asi nejvíce ze všech líbilo, tím nechci samozřejmě schazovat žádné jiné komentáře, ale Třískov je prostě název, který mě tam nejvíce zaujmul. No a nebojte se, dneska taky budete mít možnost na nějaký komentář napsat, takže jo, koukejte se až do konce. Takže Třískov mám teda hotovej, teďkon se jenom podívám, jak potřebuju vést tu trať, abych tady takhle byl hezky v těch Mondosovicích a abych tam mohl udělat nějakou stanici. Tyjo, teďka bych si hodil nějaký X-ray, jako nebudu lhát, ale to nějak vykoumáme. Vezmeme si dřevěnou sekirku a budeme takhle pokračovat tady v trati. No a teďkon mě napadlo, co kdyby ta trať tady, prdele, co kdyby ta trať tady trošičku vystoupala. To není vůbec špatný nápad, takže hnedka tady takhle za tou stanici začneme stoupat a no, asi vám vystřihnu tady takhle nějaké dělání tady těch obložení toho tunelu, protože to je takový trošku nudnější. Vidíte, že díky novým tady slope trackům, které vlastně vezmou blok, na který to položíte a dají to jakoby do toho podloží těch kolejí, tak si tady můžeme udělat normální klasické stoupání, tyjo, ale tady jsou ty pražce a stoupání bez pražců nejsou. No tak nevadí, no, tak tady prostě na dobu neurčitou budou pražce. Třeba v nějaké další verzi už pražce nebudou, uvidíme, možná v nějaké další verzi bude i šikmé stoupání, což bych teda byl mega moc rád a taky by se mi to jako hodně líbilo, ale bohužel zatím máme to, co tady máme a nebudeme asi nějak předbíhat s tím, co bychom chtěli do nějakých dalších verzí. No, ještě bych si vystoupal tak o jeden bloček a pak už se vrhneme zase na další trip vedení tratě a ten typ vedení tratě bude hezky do šikma, takže bude to takové dosti obzvláštněné a to podle mě se vám bude i docela líbit. Už to tady máme celkově hotové, já vím, že tady jsou ty pražce a že to vypadá trošku divně s tím, že jsem tady říkal, že tu nechci pražce, ale tak hej, jo, s tím už asi nic neuděláme. Každopádně, teď si tady prokopeme obrovskou, když říkám obrovskou, tak je jako fakt obrovskou takhle část šikmou, abychom zjistili, nebo respektive bude to čtverec, jo, ale my to pak nějak ohraničíme, ten zbytek zaplníme, že jo, ten co nebude využitej, ale prostě potřebujeme zjistit, jak to chceme vést a tak podobně, což bude možná trošku takovej menší problém. Možná si pomůžeme i něčím z zevnějška. Z zevnějška, tyjo, jako řekl jsem to hezky, jo, to musíte uznat. Ale uvidíme, jo, tak tady štěrčík si asi trošku odstraníme. Jak přesně jsme na pozicování, tak to.
Víte vy co, ještě trošičku se to tady změníme. Takže takhle to teda vypadá momentálně, no ale my si potřebujeme samozřejmě zjistit, kde budeme chtít postavit tu stanici, tady v Mondosovicích, což teda tady budoucí krytek sů hezky, ale to se s tím jednoduše, teda takhle budeme kopat dolů. No a jak to tak vypadá, tak musíme kopat dále ještě, protože když si tady takhle prodloužíme ten perónek z tady těch krásných andezitových briků, tak vidíme, že jo, že prostě je tady moc málo místa. No a my si tady teda uděláme toho místa trošku více, logicky. Třeba prozatím tolik, tady jenom se trošičku vykopu tady tu část, aby tady bylo ještě více místa. No a teďka otázka, jak já to tady chci. To je taky zajímavá otázka, jo, protože tato otázka je taková většinou strašně ohrávaná, ale já jsem takový trošku nerozhodný člověk. No, tak takhle to teda určitě nebude, jo, to jako čtyřka si hodně fandí. Ale mezi kolema budou zase čtyři bloky, nějaký takhle provizorní blok bude samozřejmě ta červená, tady ten červený klej. No a takhle nějak bych tady to vedl. No a jak docílíme toho, že změníme rozchod mezi kolejmi z dvou bloků na čtyři bloky, to asi říkat nemusím, ono to je docela i jasné, ale tak proč si to asi neříct, I guess. Tak logicky tím, jak tady budou, že jo, ty šikmé koleje, tak díky nim si překonvertujeme, nebo jak bych to nějak lépe řekl, no prostě díky nim změníme ten rozchod mezi kolejema z dvou bloků na čtyři bloky. To nebude vůbec žádný problém, to vám klidně ukážu, je to naprosto jednoduché. Každopádně teďka si tady jenom trošičku prodloužíme ten podchod, aby bylo vidět, že to tady fakt myslíme vážně. No dobře, no, mohl jsem asi vystoupat trošku výše s tou tratí. No a teďkonc se můžeme vrhnout na takovou dosti, možná i takovou zajímavější část, a to bude stavení těch šikmých kolejí, protože ještě to nám úplně 100% v malíku a jestli něco se pokazí, tak jo, to bude takový zajímavý. No a víte vy co? Zkusíme si nahrát nějaký replay, takže mi držte palce, buď to budete mít v replay, nebo to budete mít 10x zrychlené, uvidíme. OK, tak jste to viděli teda z první osoby, sorry, už to fakt není moje chyba, já nechápu. Každopádně teďka se tady jdeme odreagovat stavením této stanice. Tady vidíte, že všecko nějak bych měl mít tady hotové, Mondosovice, všecko je nadepsané tak, jak má být. Teďkon si tady prodloužíme peron na nějakou úroveň, kterou bychom chtěli, nebo respektive spíše na délku, kterou bychom chtěli, protože ty soupravy tady nejsou zas tak dlouhé, takže když to trošku přepískneme, tak to vadit nebude. Takže co se týče délky, tak já si myslím, že jakovou to délku, ještě když takhle trošku zkrátíme, že takhle to asi bohatě stačí, bych řekl. No dobře, ještě takhle, kolik je tady, dva bloky mezera vepředu, ještě tady jeden blok trošku radši přidáme. Ale já si myslím, že tahle ta situace, nebo lépe řečeno tento stav, který tady teďka máme, tak naprosto bohatě, úplně nádherně postačuje. Co se týče nějakého základu této zastávky, tak teda dobře, no, až jako na střechu, kterou si čistě teoreticky, hypoteticky můžeme dodělat teďka tady pomocí gridstoneu. Vlastně tady je takovej docela i dosti zajímavý efektík, díky tomu, že vlastně tady v Mondosovicích máte nahoře gridstone a tady máte gridstone na stěnách normálně v metru, a tady v Mondosovicích máte na stěnách tady clearstone a normálně v metru máte clearstone na střeše, takže to jde tady k takové menší inverzi. No a díky té inverzi to tady bude vypadat trošku zajímavě, že to nebude zas tak nudné. Když už jsme u toho, tak takhle to tady teda nechat rozhodně nemůžeme. Za prvé, ta střecha je strašně moc plochá a hodně plochých stanic už tady máme,
Takže je na čase si to tady maličko upraviti. Tak, tady to můžeme klidně takhle nechati. Ježiš, teď mluvím nějak až moc spisovně, co myslíte, no. A myslím, že vám to asi nevadí. Každopádně teda, jak to tady uděláme? Tak asi nad kolejma to takhle nechati můžeme, zase nechati. No nebo víte co? Ještě trošku si to tady upravíme. Pokud jste viděli 28. díl ze série Stavem tramvajovou síť v Traincraftu, tak asi víte, že v té přestupní stanici jsme si stavěli takovou menší kopuli. Tak tu kopuli si uděláme tady, ale pozor, tady ta kopule bude i maličko přesahovat do té stěny, což samozřejmě si musíte počkat na finální výsledek, abyste to viděli, takže jo, asi vás nějak dál nebudu natahovat a jdu si tady takhle dostavit tu střechu nebo tu takovou tu kopulku. Musím říct, že další věc, která se mi dost líbí, takže tady ty clearstony, co normálně tady takhle budou při cestě dále sloužit i na strop, tak vy je vidíte z té zastávky jako stěnu v podstatě, když se podíváme, tak tohle to vypadá jako stěna, ale tady pak ze spoda je to strop. Takže to vlastně vypadá, že tady v té stanici jsou teda ty clearstony na stěny a mimo stanici jsou normálně na strop, což je teda hodně zajímavé a musím říct, že to se mi teda dost líbí. Ale jo, takhle to vypadá aspoň maličko lépe. Nakonec jsem to teda udělal takhle, ty sloupy nebo jak bych to nazval. Teď si vezmeme klasické stone slaby, snad teda to nebude tady nějak extrémně moc jako vypadat odlišněji, no vypadá to, že ne, tak dostavíme to, jako trošku to možná kýč je, ale přijde mi, že aspoň trošku to splývá, nemáme tady žádné osvětlení. No a já vím, že jsem na začátku videa vás trošku nabejtil, abyste sledovali dál kvůli tomu, že budete moct vybrat nějakou barvu. Já vám dám možnost vybrat barvu, do které tato zastávka bude laděna. Takže, za prvé, tady nebude takhle ten červený konkrét, to je jasné, že jo, když vyberete barvu. No a ta barva bude teda spíš jenom takhle na těch, jo, na spodku, možná pak ještě teda přidám nějaký designové prvky tady takhle na tu stěnu. Ale nebude tady pouze nějaký trapný klej, jo. Budete vybírat i barvu lantern, které tady budou. No a já vám teda tady nějakým blokem, třeba já nevím, co sem dáme za provizorní blok. Třeba smooth sandstone a jako lampu sem dáme třeba, já nevím, žlutou, jo. To teďka berte jenom jako prostě nápad. No a teď konst si tady takhle vykopeme nějaké části. Do těch částí si dáme pak lanterny a to ostatní zaplníme tím sandstonem. Takhle to teda vypadá s tím sandstonem, tady to vypadá teda fakt odlišně, ale ono to je takový, že to vypadá odlišně, ale když si takhle na to nazoomujete, tak to vypadá v pohodě. No asi to takhle jako zatím nechám a když mě to bude štvat, tak to ještě předělám. Každopádně tady jsem ještě teda pod těhle těma, nevím, sloupama, no prostě jmenuje se to stone brick wall, jo, ale jsou to takovýhle sloupy. Pod tady těma sloupama jsem ještě takhle dodělal ty bloky barevný, takže vy mi napište nějakou barvu, ať je to vaše oblíbená, nebo do jaké barvy by se tady ten spodek této stanice měl hodit. No a samozřejmě ještě si teda vezmeme nějaký signy a pojmenujeme si to tady tím klasickým názvem Mondosovice. Musím uznat, že další název jsem se vybrat nemohl. Každopádně teďka je tady na čase nějak, já nevím, to už asi jenom maličko prodloužit. Ještě takhle ke konci videa mám na vás jednu takovou otázečku. A ta otázka je docela prostá, říkám prostá, ne zprostá, jo, jenom pro takovou menší informaci. Ale je to otázka na to, jestli byste chtěli safe, až doděláme tohleto klasické metro. Samozřejmě pak by byl safe i s tím lehkým metrem, jo, ale jestli byste chtěli prostě save toho normálního metra, jestli jo, tak mi napište do komentářů, jestli ne, tak mi taky napište do komentářů, ale taky zároveň důvod, proč ne a proč jo. Takže jo, klidně napište dva komentáře, aspoň YouTube algoritmus bude mít radost. A já samozřejmě taky, že jo. No, vypadá to docela zajímavě, tak trošku obzvláštněně. Každopádně já si myslím, že zbytek bychom si mohli dostat příště, to bude možná takový trošku více pokroky, protože příště bychom si mohli dostavět, já nevím, nějakou ještě část tratě, až si tak, já nevím, někam, že tady to bude třeba nějak zahýbat doleva. Tady takhle, jak mám myš, tak bude třeba ta poslední stanice, tady takhle dále bude nějaký depo, jo, to nějak zvládneme v příštím díle. Každopádně já vím, že dneska to není nějak jako úplně extrémně moc pokrokový, ale aspoň si můžete zvolit barvu stanice, nebo respektive druhé největší přestupní stanice na této metrové síti.
a to je ze stanice Mondosovice. Můžete tady přestoupit jak na normální vlaky, tak na metro, tak na lehké metro. A taky možná víte něco o Safeu, což je asi tak všecko, co bych chtěl říct. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, můžete dát klidně like a tak podobně, nějakou podporu, veškerou si podporu si vážím. Teď jsem to řekl milion češtinářsky úplně fantasticky. Ty jo, já jsem výborný češtinář. Každopádně, to už je teda všecko. Mějte se krásně, skladajte básně a u nějakého dalšího videa. Tak čau čau!